udobí té rodiny. Teď si přeju jenom, aby se mu to povedlo, aby toho Dominika škrábl. Poslední pátou rozpravu Jižu na věci Medinu prsa, kde se taky můžu připravit na první rozpravu Karolinovi žen na věci Medinu prsa. Této první rozpravu uvidíme na dráze 0, ale Viktorovi Jumbova, Hradecký klub Jižní Hradec. Na 1, Hanna Vrčová, Jihlavský Hradecký klub Akcis. Na 2, Kateřina Hlubová, Radomila Hlubová. Na 3, Zuzana Kramnická, Roberta Brno, na 4, Lucie Matušková, který je třetí, na 5, Tereza Horáková, Jihlavský hradecký klub Axis, na 6, Markéta Kolcová, Motorové Praha, na 7, Adela Nikodelová, který je z Limo, na 8, Kristýna Prakařová, Jindřeka Ústí, a na 9, Veronika Maláčková, hradecký klub Svitavy. Potřebovalo by toho Prokopa předjet, no. Nemám pásku už. Co přidat teďka? A Honza Vrubil, který to právě rozpravil závodní, stavěl je Štrzeň, na dráze číslo 4, si pavuje pro vítězství, které to právě rozpravuje na jeho čas na hodnotu 2.18 nebo 4. Druhý vypadal Jana Vnitzel, a je stávna co v čase 2.20.54. Takže když budeme na ty 4 stovku, tak bude odpoledne úplně rovnej. Jan Prokop, s Mokrým Prokop.